Krásné melodie, příjemná atmosféra a na kvalitní umění natěšení lidé zaplnili litoměřickou katedrálu svatého Štěpána ve čtvrtek 17. května. Konal se zde totiž benefiční koncert pro hospic svatého Štěpána. Zahráli na něm dva mezinárodně uznávaní interpreti, harfenistka Kateřina Englichová a hoboista Vilém Beverka, kteří se zhostili průzračně křehké a emotivní hudby známých skladatelů Ravela, Debussyho, Dvořáka, Sluky a dalších. Tyto významné osobnosti přední hráče evropské hudební scény spojil dohromady výjimečný cit pro komorní hudbu a touha překonávat stávající interpretační limity nad hranici možného. Stejně jako jejich touha pomáhat lidem méně šťastným a v nesnázích. Koncert si přišlo poslechnout přes 160 návštěvníků, kteří podpořili litoměřický hospic s částkou téměř 60 tisíc korun. Koncert byl zároveň milou vzpomínkou na doktorku Hanu Pajerkovou. Kateřina Englichová i Vilém Beverka vystupovali bez jakéhokoliv nároku na honorář.